Čau lidi, já jsem Jan Činkovský. A čau lidi, tady je Lukáš Nová. A my jsme si pro vás připravili, že se sebe budeme ptát na otázky. No, takže začni. Jo, takže... kolik ti je let, Lukáši? V září mi bude 13. A kolik je to let? Je mi 13 a v červnu mě bude 14. Teď já se tam... No, takže... Ne, já se ptám. No, já se ptám. Ty jsi mě ptal teďka, kolik mě je. Ne, ty jsi mě ptal, kolik je mě. No a potom se zeptal ty, kolik je mě. A jo, vlastně. Takže... co jsi měl na vysvědčení, Lukáši? Do prdele moje jojo. Co jsi měl na vysvědčení? Samý jedničky. Ne, ze všeho, no v podstatě přírazu, dějepisu a tak, dějepisu, tak ty píčony, jsem měl 3, ale jediná 4 jsem měl z matiky. A co jsi měl ty, Zalíto? Takže já měl 1 4 z angličtiny. Já z matematiky. A jinak jsem měl asi 3 3 a 2 a 1, no. To znáte. Můžu se ptát. Co dál třeba? Jaká byla tvoje první holka? Jméno a kolik jí bylo? Ale kámo, to už bylo ve školce. Jméno? Adéla. Ale ne Pražáková. Jiná. A kolik jí bylo? Ježiši, tak ve školce asi tak já nevím 4, 3, ne 4, možná 5. Tak jo. A to je? Nikola. A taky ve školce. Taky 4. Počkej, už ve školce. Jo. Jako fakt? Ale to nebyla tato Nikola, kterou... Aha. Byla jiná. Dobře. Jo. Jakože bychom spolu chodili 7 let. Ale ne, tak třeba se Ne. rozejít a to, že jo, a pak znova. No, 10 let? To ne. Ptej se, v pohodě. Tak třeba já... Kde ses narodil a kde právě teď bydlíš? Hele, no, narodil jsem se v Ústí nad Orlicí a bydlím v Horní Černý, což je taková vesnice už trošičku modernější. Jo. A já jsem se narodil v Ústí nad Orlicí, bydlím v Ústí nad Orlicí v Kerhaticích, což je taková díra v plotě, nebudu mluvit prostě, při prvním videu, což je taková díra v plotě, to prostě, no jo, tak ono to je kousek od Ústí, asi 2 kilometry od Ústí, takže to je v pohodě. A tak se ptáme třeba. Jaké je tvé nejoblíbenější jídlo? Tak samozřejmě, že hranolky nebo párek v rohlíku. Nebo řízek. Moje je pizza a knedlové přozelo a různý kombinace s masem, knedlíkem a zelím. A rejží. No a kůře s rejží, no. Já si taky milu. To jsme měli dneska k obědu. My jsme měli noky se zelím. No což je taky knedlík, noka je knedlík, že jo? A je tam zelí a maso. No hele, moc to nerozebírej, teď se dál. Jo, radši jo. Takže mám se ptát. A teď se můžeme ptát na každý na jinou otázku. Já se zeptám třeba tebe, já nevím, na nějakou blbost a ty se mě zeptáš úplně na něco jiného. Jo, však jo. Takže... tvoje první hra na počítači. Myslíš, že si to mám pamatovat? První hra na počítači, počkej, já si musím podívat na CDčko, protože já si to z hlavy nepamatuju. Ale myslím, že mám někde tady. Jo, tady je. Tohle pamatuješ možná taky? Evolution GT, jak jsme to spolu hráli ve 2. Jo, no. No, tak to je asi moje první hra. Tady se mě. Tvoje nejoblíbenější barva? Černá a bílá.
Tvé nejoblíbenější číslo. 69. To souhlasí. Eh, Tvé nejoblíbenější poloha. 69. Sorry, já jsem tě přeskočil, ptaj se. Jo. Takže teďka budu mít já 2 otázky zase, že? Jo. Takže tvoje, ne. Máš sourozence nebo, no, máš sourozence? Ano, Jméno, Václav, věk, 11 let. inteligence, nulová. IQ houpacího koně. Ano. Tak jo, a ještě jednou, máte nějaký mazlíčka, Ano, psa. jméno, Cicina. věk, 3 roky. inteligence, Větší než Vaškova. dobře. Tak třeba jo, no. Značka tvýho tabletu. Go Clever, Značka tvýho mobilu. Samsung, Dobře. Ptej se. značka tvýho trička, co máš teďka na sobě. Bentler. A, no, dobře. A takže bychom to mohli ukončit už? No dobře, takže doufám, že se na mém kanále vám budou líbit moje videa a do popisu vám dám Honzu channel. Takže já se s vámi můžu rozloučit a čau. Takže já se s váma taky loučím a můžete přijít na můj YouTube, jmenuji se Jan Činkovský a můj mám vás rád lidi a čau. Čau.